A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Linda Rybová. Lindu Rybovou jako přední českou herečku nemusím jistě nikomu představovat. Na druhou stranu, hned na začátku bych se rád zeptal, jak se na tom s máslem máte zásoby? Já mám ráda máslo. Já jsem máte... právě chtěla říct, že jsem pro máslo. Já jsem to taky vždycky no, ale máslo, máte tak ho? Měla. Já mám máslo, ano. Mám zásoby máslo, jo. Protože já právě takhle mažu. Ale já jsem koukal, vy jste taková přírodní rodina, teda teď už zase ne, teď žijete v Praze, ale žili jste na venkově, že jo? Vy jste žili na statku nebo na mlejně, jsem koukal, že jo? No, jsem taková přírodní rodina. No ne, tak jako já si neumím představit jiný důvod. Mažíme se sádlem. No ne, tak, že jste si jeli na Máselný hory k Domlejna. Ale no ne, tak jediný důvod, než že jste chtěli být víc v přírodě, asi si neumím představit. Těch důvodů bylo několik. No. Tak já jsem v té době byla pořád těhotná. Jak pořád? No, prostě tak jsem nějak dvě děti jako hodně rychle za sebou. No to já taky. Teda asi před 40 lety, já ale... Vím, já to vyprávění znám. No bodej, tak vyhrajete s Janou, tak to víte no víc, než co to, se stalo. Já vám mám ráda vaši bývalou ženu, teda i tu současnou. Já mám ráda vaši ženu. Všechny moje ženy. Jakoby dobré, ano. Tak to jsme na tom stejně. No. Máme oba rádi moje ženy, tak to je fajn. No, dobrý. No a ona právě říká o klukách, o Davidovi s Adamem, že když byli malí, že to bylo takový, když někam šla, že to bylo jako s dvěma opičkama, promiň. No tak to jako... jsou takový krušný chvíle třeba. No ne, ale já jsem se ptal, proč jste byli na tom lejně. Jo, takhle to jdete přes ty opičky. Já jdu přes ty opičky, no, protože ty děti a takhle. A my jsme bydleli v takovém asi bytě 30 metrů v Nuslích, na takový křižovatce. Jo, kde to nebylo prostě... Jako, no, nebylo to jako bio. Jo. Nebylo to bio. Nebylo to bio. Jo. Tak to bylo hodně jako malý a byl tam strašný ruch a já už jsem čekala to druhý dítě a tak jsme se chtěli někam pohnout, no. A protože já jsem taková, jaká jsem, tak... Což znamená co? No, k tomu se třeba časem dostanu. Aha, takhle. A... No dobrý, nic, já bych prostě... vás nechal plně mluvit a 9 vám řeknu. No, já jsem viděla prostě v... Jsme scháněli nějaký jako dům starý někde jakože mimo Prahu, protože mi to přišlo jako krásný být s těma dětma mimo Prahu a trochu od lidí a tak, hezký prostě. No a to bylo v novinách, byl takovej inzerát a tam bylo napsaný, že to je bývalý mlýn vhodný pro uměleckou tvorbu. Jo, tak jo, to ale úplně. A tohle to mě jako zaujalo pro tu uměleckou tvorbu. No bude kde jinde, když jsme tvořili ty děti a na mlýně a tak. Tak jsme tam jeli a tam byly fakt, ale úplně totální trosky, vůbec nic, no a mně to přišlo strašně. A tam úplně nahoře bylo takový jako na půdě, která nebyla půda, nebyly podlahy, okna, nebyl plot, nebylo nic, ale byly takový schůdky někam na půdu a tam bylo takový malý okýnko. A kvůli tomu okýnku na té půdě, já jsem poprosila svého muže, že byste tam chtěli. Že by jsem byla, no, a on byl úplně tohle ještě a... Řekl, jak ještě? No prostě, že byl ještě do mě tak jako zamilovaný, že jo, takhle, aha. I když viděl tu strašnou ruinu a už si dovedl představit tu práci, protože jsem ta druhá žena, tak přesto do toho jako šel. Do toho šel. No a tak jste si to zvelebili, ne? To jsme se jako zvelebili. A pak jste tam žili nějakou dobu? Jsme tam žili 8 let dlouho. 8 let, no. Čili vy jste ráno vyšla, je to mlýn, čili voda nedaleko. Ne, voda právě asi před 3 lety, když jsme si to celý zvelebili, tak to ta voda komplet... Jo, ona přišla voda ona do mlýna. Přišla do mlýna, ona tam totiž dřív tekla tím domem, ano, takže ano, se tak ona jenom jako vrátila. Ona se a asi ve větším množství, jo, než jste jo, čekali. S různýma ještě jinýma bahnama a přivedla věcma, věci od sousedů. Přivedla věci, no, no. Ale tak vy jste tam žili 8 let? Žili jsme tam 8 let, no, a to bylo... A dojížděli jako... do Prahy? A dojížděli do Prahy, no. Tohle vám chci ukázat, stručný popis. Menší mlýn pod Malou Tajle něco dolože. V lednu se mlýn odstl na stránkách bulvárního tisku, když jej za 1000 zakoupil David Prachař a Linda Rybová ze seriálu Ordinace v růžové zahradě. To je strašný. Aniž by vysvětlili zdroj peněz. Čili... Takhle je to vtipný, že jo? No ne, tak, ale... to je vidět... Moc vtipný to jinak jako není. Ne, tak bulvár o tom psal a lůzoidní čtenáři požadují zdroj peněz. Vysvětlení. Vysvětlení, jak je vůbec možný, že jste na to měli.
A uváděj to jako informaci k tomu mlýnu, abyste věděla. Dobře, tak já teď udělám nějaký rozhovor pěkný do bulváru a já to tam vysvětlím a všechno doložím. No to už nemusíte, já myslím, že to taky už bude starší. Dost. No, ale tak to dáme pryč, až zase se všichni To je naprosto nedívejte. Nechutný, ale... Ale mně se zdá ohromný, aniž by vysvětlili zdroj peněz. Je taková česká, ta... Ne, ale je to jako nesnesitelný. Je to nesnesitelný a nechutný. No ale tak vy máte svoje divadlo takový, že jo? Svoje divadlo... Podívejte, tady vás máme na divadle zrovna. To jsme s Kateřinou Ventarovou. To je představení Úča musí pryč. Tam já hraju takovou mrchu. Takovou nechutnou právničku. Můžete říkat taky mrchu a ukázala se na mě jako. Ne, to... ne ale jste řekl, že já mám divadlo. Nebo že to, máte, no ne, že vy máte. To zní tak jako divně, ale to spíš, že jsem součástí jakoby divadla, který no, jsme... Si založili. Si založili, ano. No tak máte to divadlo, no. No tak já mám prostě divadlo. No tak když se říká má divadlo, tak to neznamená, že má budovu, ale že má ten soubor. Ano, tak no, ano, tak mám máte. Divadlo Verze. Který jsme vlastně založili s Davidem, mým mužem, s Igorem Chmelou, s Janou Janíkovou, s Tomasem Zelickým jako režisérem, s produkční, tady jsme s manželem, no. Jak se vám hraje s manželem? Jako dobře, když nemusíme hrát takový ty techtle-mechtle, to nemám ráda. To nemáte ráda? Ne, to nemám s manželem. Proč? Já to nerada padu? Hraju, ne, to je divný prostě. A jak to? Proč? No, on nevím, je v tom nějak blbej, nebo co? Není v tom blbej. Nebo co? Je v tom mizerný. No ne, ale tak jako proč, tak naopak ne, to byste... nevím, je to divný, no tak si to představte, kdybyste hrál s Ivanou nebo s Janou. Já jsem prostě s Ivanou hrál znásilnění akorát. No tak ne. Ale já jsem jí jako znásilňoval, to je všechno, co a já... A nebylo vám to divný? Bylo, no, ale tak jako to, já jsem tak... jinou milostnou scénu neměl nikdy. Jsem si to chtěl užít, ale... Ježišmarja, to je smutný. Ona ne. Mě furt dirigovala, jaký mám znásilnit ještě. A to je přesně, a to dělá David mě, David taky mě furt jakoby říká, jak no, to mám hrát. To dělá, jo, on vám to dělá. No jasně, on vždycky říká prostě tohle, no ne vždycky, ale občas to udělá, že mi prostě řekne, jak to mám hrát. Nebo mi bere moje vtipy, no to jsou prostě tyhle. No ne, ale při šmajchlovačkách jaký vtipy? Šmajchlovačky, no prostě mě to připadá divný, jako vám to znásilnění, to jsou jaký nějaký intimní věci, který... No tak znásilnění není tak intimní, ale... Nejhorší je, když teda ten, co znásilňuje, to má dělat podle nějakých instrukcí, tak to už není znásilnění, že jo? To je v podstatě popis pracovního postupu manuál. Potom. No, ale, takže my jsme se přitom pohádali, ale... To je jasný. No, ale já jsem pak byl nejistý v tom znásilňování. Což nic horšího pro znásilňovače není, než když ztratí sebevědom. No. Si to představte, že jdete znásilňovat a najednou. Já jsem strašně bojím. Můžu vám sundat kabát? Ale některý dvojice spolu hrajou rády, některý naopak se tomu vyhejbají, tak vy jste... Jo, tak tady to je taková klidná fotka. Ne, my spolu hrajeme rádi, ale jenom tohle jsem říkala, že vlastně ne, některý... proto asi bychom to divadlo nezakládali, ale protože jsme chtěli hrát ještě s lidma, který máme rádi, jako ano, jak ano. Osobně, tak jako herce. A to myslím, musím říct, že je to hrozně takhle pozitivní v nějakém věku, že si tak ten život zařizujete vlastně už jak chcete, aby vypadal. Jo. Jo, jo. Fakt, až tam jste to dotáhla, no, jo. Tak snažím se, ne, tak tohle to třeba prostě s tím divadlem tak je. Že my fungujeme v podstatě, že hrajeme my čtyři a k sobě zveme lidi, kteří máme rádi prostě, kteří jako dobře hrajou, takže s náma je prostě Petra Špalková, Káča Vinterová, Honza Dolanský, Roman Zach, Petr Měnička, prostě samý dobrý jakoby lidi, s kterýma je nám rádi dobře. A ještě si vybíráme hry, které chceme hrát, no, tak což je taky skvělý, že nás jakoby baví to téma. No a co je důležitý, že teď se vlastně s divadlem, ano, to je náš nový vizuál, krásný, že? Krásný. Teda mně se líbí, protože to fotila taková... Ale je pěkný. Fotografka. Akorát ty chlapy vypadají hůř nějak, než ty herečky, no ale... To jsem ráda, že se vám holky líbí víc. Holky dobrý, kluci. No. No tak my nemáme taky tak kvalitní fotku, ale vizuál je to hezký. To jsem ráda, no. No a teďko, vy teda máte plno starostí s dětma, že jo, do školy. Do školy, děti, teď. Všechny už chodí do školy? Všechny děti chodí do školy, ano. Některý už jdou dokonce do puberty, některý mají, co se narodili. Takhle, když bychom si je sečetli teda. Tak dobře, jsou to, já ale o nich, dobře, jsou to tři děti. Tři. Tři. To není tak těžký na sečtení, ano.
A dál. Nejstarší? Nejstarší je 14. 14, to je ta, co jde do puberty. To je ta, co jde do puberty, co mi říká takový různý věci teď. Co vám říká, že žijete po staru? Ne, třeba, tak jsme byli v divadle, já jsem takhle, dokud se s váma baví, je to no, dobrý. No jo, já vím, já si toho cením. Pak už jenom mávaj rukou. A občas... No nic, tak je to, ta puberta je takový zajímavý věk, já o nich moc nemůžu mluvit, protože jim to pak všichni jakoby řeknou předhazujou. A jsou naštvaný, ale dneska trošku budu muset a třeba si pak dají příště pozor, když se mnou budou hovořit. No to zkuste vydírat no, vlastně takhle. Vydíra. Já no. už to dělám, já no. je různě vydírám. Takže nejstarší je 14. No ty je 14 a ta třeba, když jsme, tak jsme byli v divadle asi před dvěma dníma a já jsem se něčemu smála, že mi to normálně připadalo vtipný. A ona úplně nahlas, jakoby během toho představení mi řekla, čemu se směješ? Jako... Yeah, to znám důvěrně. To je to, jak se budete smát tajně, abyste pro děti nebyla debilní. No. No, no. Ale fakt to člověk jako mrzí, že jo? No my to máme ještě furt, tak... A ještě furt tohle, ne? Přišlo to? Ne, to, tak pozor, já mám další zálohy tady ještě. Já tak, vím. Že já řeknu něco Ivance, ona se zasměje a ten syn úžasne na oba dva. Na to, co jsem řekl já, ona, že se tomu ještě zasmála. Že my se scházíme různě tajně v bytě a tam si říkáme fóry. Jemu dáme prachy a jsme sticha. Strašný, ale... No tak počkejte, to máme tu pubertání, to byla pak je ta pubertání, pak je ta prostřední, ta je taková jako, ta ještě není úplně tam a ona je taková hodně jakoby rozumná. Jo. Ano, takže po tuhle, po Davidovi. Dobrý. Jste a tak uznale řekla, pochválila manžela, hned jste se rozesmála. A jsem čekala, jestli mi to u vás projde a vy jste tak... No tak u nás jsou děti rozumní to... taky po mně. Jo. No a po, vlastně... jsou, po mámách jsou osobitý, takový svérázný. Jasně. A po mně jsou rozumný. No. No takže ta je rozumná po tatínkovi. No, ano, ta je rozumná po tatínkovi, takže tak, když mi řekne něco ošklivého, což se jí teď jakoby stalo, že něco z ní tak jako vypadlo a nevím, co to bylo, nebylo to tak strašný, ale zároveň rovnou se jakoby zarazila, říká, mami, já nevím, co se mnou je, já vůbec nevím, co to jako říkám, tak ta je taková... No to je byla rozumná no, teda. Ale vyděsila se toho, že se s ní děje něco, co jako, čemu nerozumí. No a pak je ten třetí, a to je Franta, no a to je prostě chlapec. Jo, máte nějaký problém s pohlavíma jako? Ne, já to mám ráda, jakoby takhle. Jo, takhle, jakoby... to jsem rád. Ne, ale jakože tu mužskou část populace mám ráda. Nemáte proti ní nic, ne? Tak vůbec, naopak. Naopak, ale jako takhle v tom čirým takovýmhle, když to ještě nemá jako selekci a ty myšlenky, ty pochody, to, co se jim děje v těch hlavách, jako říkají normálně upřímně, to je fakt... A je pracnější asi než holčičky, ne? Yes, takhle, ano. Na servis, na péči, na všechno. A je naprosto... víc cítit asi než holky, že jo? Takový jako chlapeček je vždycky, no, jaksi trošku takový... No, je to takový... chlapeček, no. No, mužný, ale... takže už no. Z pokojíčku je vidět, kde spí. Ano, je. No a návrat na mlejn plánujete? Návrat na mlejn, jako... Je to možný, až budou ty děti větší a s prací a takhle, tak. Oni vás tam možná odvezou, že? Oni nás tam možná... A tam to spolu domelete, no, pak tam to spolu. Tam je výhoda, že víte, kam vás vezou, když tak, když... No prosím tě, dáme na venkov oba dva. Tak já vám budu držet palce. Linda Rybová! Můžu vám nabídnout bio limonádu. Děkuju. Jste bio tak jo. Je to bio a citrony půjdou nahoru asi cenově. Tak, tak se zavlažte dopředu.